Tak, máme nějakou předfázi hypotéky. Co je za vás předfáze hypotéky? Kdy vlastně jako klientovi se rodí to, hele, bude hypotéka. Chce koupit nějakou nemovitost, chce třeba vypořádat nějaké majetkové figury, eventuálně chce něco prodat a koupit, chce nějaká taková kombinace. Já chci ještě předtím, než se vlastně my vidíme s klientem, co se v něm odehrává. A tady máme za mě jako pár typů klientů. Jo? Buď to mám klienta, který ke mně přichází z realit, ten vlastně předtím, než mě poznal, tak sám přemýšlel nad nemovitostí, byl u těch makléřů na nemovitostech, u jednoho, co vlastně já s ním třeba spolupracuju, tak byl na té nemovitosti, ten mu řekl, hele, zavolej Zdendovi nebo Zdenda ti zavolá, a tady teprve vzniká vlastně to první setkání, první telefonát, nějaký první kontakt s tím člověkem. Pak já můžu mít případ, že nemám klienta z RK, ale mám klienta třeba ze servisu. Já jsem klientovi nastavil finanční plán, vysvětloval jsem mu, že si má pořídit vlastní bydlení nebo si má koupit investiční byt a furt mu tu myšlenku připomínám dokola. Jo, teďka se mi setkalo to, že se mě vrátili 3 klienti z mýho kmene a sami řekli, hele, my máme ty vlastní zdroje, chceme řešit hypotéku. A já říkám, OK, hele, pojďme řešit primárně hypotéku bez nemovitosti, protože pak budete mít peníze v peněžence, se vám bude hledat.